Ahoj, podíváme se, jak je to s flirtovými maskami, protože známe dva typy masek. Jedna je klasická a druhá je maska Vario. Na první pohled moc nepoznáte ten rozdíl, ale co je hlavní, protože někteří šermíři se věnují třeba jak kordu, tak i fleretu a nechtějí mít na každou zbraň vlastní masku, tak maska Vario je možná díky odepínatelnému límci možná vlastně předělat na kordovou masku jenom odepnutím tohoto. Takže je to vhodný pro někoho, kdo se třeba věnuje obou zbraním, ale i třeba profesionálním fleretistům, který používají masky hodně a vlastně ničí se jim, opotřebá se ten límec. Takže se, když si koupí tuto masku tak, a poškodí se jim vlastně límec, tak si už jenom můžou dokoupit jenom ten díl. A vymění se to, protože ten zbytek té masky opravdu je festovní, vydrží z toho spoustu. A ta látka samozřejmě tím oděrem a nesčetnýma soubojema trpí. Takže pak je to mnohem jednodušší vlastně repasovat jenom tím, že se podendá, koupí se nový díl, zase se nalepí a jedeme dál. Tak a to je všechno.